Trošku vrátím ten. Tady má řeku cena, čili jestli tomu dobře rozumím, tak víš, že jde na vrátnici, ano. Kde se všechno jako střetává, v tom baráku nikdo není. Ne, jsou tady už uklízečky a pomocní. A prosím vás, jsou tam už uklízečky? Jsou tady uklízečky. A co uklízejí konkrétně, jako chodby nebo dělají jako kanceláře? To je máme všechno. Všechny. Každý mu se normálně uklidí, ne? V každém úřadě? Každým úřadě se normálně uklidí, vynášejte popelnice, koše a podobně. Nevíte, co dělá uklízečky?